První listopadový čtvrtek patřil ve Švejdově pavilonu vernisáži brněnské výtvarnice Ivety Kumstátové. Došlo k tomu tak, že jsem první vernisáž jsem měla v Kohoutovicích knihovně, protože já pocházím z Kohoutovic. A nějaká paní tady ze Žlutého kopce to viděla, přišla za mnou, jestli bych obrazy nedala sem, protože v tomto prostředí by je potřebovali, protože se jim zdály pozitivní. Tak samozřejmě, že jsem souhlasila a budu moc ráda, jestli někoho potěší, jestli někomu udělají radost. Tahle ta výstava má nějaký název? Má název Obrazy z vůní léta, protože je to opravdu ta vzpomínka na ty hřejivé sluneční paprsky, které teď na podzim v těch tmavých dnech potřebujeme. Tak pojďme k tomu, nebo pojďme k vám vlastně, k vám. Kdy jste, řekněme, namalovala první obraz? Je to váš koníček, nebo jak to funguje? Já si myslím, že jsem začala malovat hned záhy, jakmile jsem vzala tušku do ruky. Ta témata, když se tak rozhlédnu, tak je to co? Tak je to příroda hlavně? Příroda hlavně je zde, na této výstavě. To jsem schválně volila právě, aby ta výstava byla příjemná a trochu zahřála. Ale jinak samozřejmě nemaluju jenom přírodu a květiny. Asi kdybych měla říct, co tak nejvíc mě baví lidé, lidská postava, lidské portréty. Takže je to taková klasická malba, jakým materiálem? A tady nejvíc je olej na plátně a potom suchý pastel. Z těch obrázků, které tady máte, tak který je vašemu srdci nejbližší? Mému srdci nejbližší, já si myslím, že asi pampelišky, protože to je květina, kterou já mám nejraději. Výtvarnice je i spisovatelkou. Napsala 4 knihy pro děti a vytvořila dětské omalovánky i pexeso s nemocniční tématikou. Teď se hodně věnuju Vánocům, které připravuji a zároveň píšu další knížku pro děti a ilustruju. Takže to je teď moje práce. Takže pojďme ještě tedy od toho malování k tomu psaní. Čili, jak jsem pochopila, tak jsou to většinou texty pro děti. Nebo pohádky, nebo co to je? Jsou to pohádky. Dosud mě vyšly 4 pohádkové knížky. A teď teda pracuju na 5. A zároveň taky jsem začala pracovat na svém románu pro dospělé, což je teda moje první kniha pro dospělé. Vernisáž doprovodila Zlata Micura, posluchačka brněnské konzervatoře.